Ahoj lidi, vítám vás u dnešního nového videa a v dnešním videu tady zase budeme koštovat jídlo. Takže tu máme mandarinku, takže ji rozbalíme. No. Ale hned ten druhý kus. A poslední. Tak. Roztrhneme. A dáme. Pojám hrozně teda. Jen to přijde dobrý. Dobrá mandarinka. Odložíme na stranu. Teď tu máme takový ty rohlíčky namačený v čokoládě. Jo a ještě abych nezapomněla. Mandarinka 7 z 10. No. To sladké jak bajko. Prostě. Já myslím, že musíme zavolat mistra na tyhle sladké věci. Chceme, aby se testovala jednu tyčinku. Můžeš to vzít s sebou, tam vedle. Když se tam odložíš a kdyby tě někdo zabil, tak utečeš. Potřebuji jenom, abys řekla, jestli to je dobrý, anebo to je špatný. No, je to špatný. A nemusíš to jít otestovat, ty nechaj to dostaneš chvilku, no. Jo, Tak pojď. já nechci jen normálně. Tak asi sem vezmu kameru. Takže vezmeme si vás. Jsem tady druhý rohlíček. Tak. Tady mám brášku. A kousni si a chutnej. Jaký? Dobrý nebo špatný? Kolik bys dal z 10? 10 z 10. Je to dobrý, jo? Tak dík. Tak já si to sním. Já dám 10 z 10. Takže podle brášky je to 10 z 10. Já bych dala takových 8 z 10, protože je to sladký jak bajko. A to by bylo vše pro tohle video. Tak se zatím mějte. Zatím. Čauky, mňauky.